Proč mají někteří lidé ve finále evidentně víc a dosahují mnohem větších cílů než většina? Mají nějaké superschopnosti, které z nich dělají nad lidi? Používají nějaká kouzla? Ne. Používají jiný způsob uvažování než většina. Nezajímá je, co by měli a neměli dělat. Zajímá je pouze to, co chtějí dělat a co musí udělat, aby toho, co chtějí, dosáhli. Znají své emoce a na základě těchto emocí si stanovují krátkodobé i dlouhodobé cíle. Nepoužívají veřejnou kolektivní logiku, která vychází ze společenských dogmat. Nepoužívají logiku, která by je svázala a uvěznila v oné pomyslné krabici příkazů, zákazů a očekávání ostatních. Používají svoji vlastní logiku, která vychází z jejich emočních požadavků a která jim umožňuje nacházet nikoli argumenty, ale způsoby, postupy a řešení k naplnění jejich emocí a cílů. Úspěšní lidé vnímají jakoukoliv činnost a dokonce jakýkoliv myšlenkový proces, který nevede k naplnění jejich emočního cíle, za nelogický. Proč bych měl být rád za to, co mám, když chci úplně něco jiného? Proč si mám myslet, že to či ono není možné, když jsem to ještě ani pořádně neskusil? Proč bych se měl nebo měla držet při zemi? Protože je někdo schopen vymyslet nějaký obecný, rádoby logický argument typu kdo chce víc, nemá nic? Každý by měl být rád za to, co má? Ne. Nepotřebuješ žádné rádoby logické argumenty. A zvlášť ne ty, kterými se řídí průměr. Víš, co cítíš a co chceš cítit. To je tvůj argument. Jeden, emoční a plně validní. Logiku potřebuješ jedině svoji vlastní. Nikoli k vymýšlení argumentů. Ty tě k cíli nedovedou. Ale k vymýšlení postupu a učinění patřičných kroků, aby si to, co chceš, mohl nebo mohla vzít. Nebo i urvat, když je to zapotřebí. Logika průměru postavená na účelových argumentech tě vždy zavede zpět do průměru, zpět do krabice. Takže základní body myšlení out of the box.